značka je moja, Berky Pavel, když se tak jmenuje, Pavel Berky značka, a věnujeme se výhradně momentálně jenom dámské tvorbe a je to spíše ready to wear kolekce. V podstatě jedu v tom, už mám střední oděvní, pak mám vysokou oděvní a hned vlastně po vysoké škole jedeme v tom módní branži už vlastně několik rokov. A na Top Fashion Weeku se od vás můžeme vlastně těšit na co? Bude to taková moja premiéra, protože jsem dlouho neměl přehlídku. My jsme žili nějakou dobu v Londýně, tak jsme měli nějakou přestávku a bude to úplně nová kolekce, bude aktuálna podzim zima kolekce. Vesnice, drevorubačský styl, bude to velmi zaujímavé. A kdybyste chtěl něco vzkázat divákům nebo je na něco nalákat, co konkrétně byste jim pořekl? No, určitě ať sledují celou tu akci, myslím, že budu určitě běžet nějaké vstupy, výstupy, fotky, protože si myslím podle toho, podle celé té produkce, která byla i dnes tu, že to bude výborná akce, těším se na ňu moc a určitě ať sledují i mě na mojich sociálních sítích a myslím si, že to bude zážitek.